Mé jméno je Richard Duřík, pracuji na Ministerstvu životního prostředí v oddělení ekonomických analýz. A je mi teda ctí tu debatu o využívání taxonomie a jejich principů ve, řekněme, veřejných institucích obecně uvést vlastně, ať trošku přiblížím, o čem se bavíme, ať máte trošku ponětí, o co je ta mýtická taxonomie, o které všichni mluví. Pokud jste četli vlastně to avízo tohoto panelu, tak jsem tam psal trošku takovým patetickým jazykem, že vlastně schopnost pojmenovávat věci patří inherentně k lidské společnosti a k lidské civilizaci. A v podstatě naše, řekněme, západní, ale v podstatě i ty ostatní civilizace jsou na této schopnosti do značné míry postavené. Ale zároveň jsme se dopustili s organizátory téhleté konference přesně toho, co vlastně se dělat nemá. A sice jsme nazvali ten panel EU taxonomie a její využívání vlastně ve veřejných institucích, ale přitom vlastně se dopouštíme toho, že taxonomie jako taková je něco jako v užším smyslu. Já se to pokusím trošku vysvětlit. Ono totiž všichni, zejména v České republice, mluví o taxonomii, protože vzešla ve známost při projednávání kritérií ohledně jaderné energetiky a zda bude udržitelná nebo ne. Taxonomie ale jako taková je prostě jenom klasifikační systém. Je to jenom skutečně katalog kritérií pro jednotlivé sektory, pro jednotlivé typy investic a jsou tam napsané podmínky, za kterých se, řekněme, má ta investice považovat za environmentálně udržitelnou. To, co bychom měli správně říkat, je spíše využívání nástrojů politiky financování udržitelnosti, kam taxonomie spadá jako jeden z jejich sice pilířů, ale je to jenom jedna z jejich částí. Takže to první zásadní sdělení možná a právě i to další využívání dál s tím souvisí, že to není jenom o taxonomii. Je to celá sada různých principů, přístupů, nějakých myšlenkových konstrukcí a tak dále. Ta politika financování udržitelnosti v zásadě obsahuje tedy nástroje, což mezi něž alespoň já řadím i tu taxonomii, a potom standardy jako typu zelené dluhopisy nebo řekněme zelená hypotéka do budoucna, ekoznačka pro finanční produkty. A pak je to sada nějaké regulatoriky, která se dneska do značné míry týká soukromého sektoru, zejména finančního sektoru a velkého korporátu. Jsou to požadavky na to, aby vlastně soukromé společnosti reportovaly, jakým způsobem se zabývají udržitelným rozvojem, do jaké míry jsou environmentálně udržitelné, jestli mají třeba plán dekarbonizace do budoucna a podobně. A jakým způsobem zejména plánují třeba i své investice. Další část je vlastně řízení rizik ve finančním sektoru. To potom asi lépe ukážu na dalším slajdu. A v konečném důsledku i udržitelné řízení společnosti, které se taktéž projednává jako nová směrnice. Abych byl upřímný, je to všechno trošku přejmenování nějakých věcí, které už dříve běžely na dobrovolné bázi. Je to v podstatě, řekněme, zrobustnění společenské zodpovědnosti podnikání. Do podoby v podstatě jako povinné regulatorky. Ta sice neříká, že musíme být všichni zelení, ale v podstatě začínáme na tom módu, že se musíme zabývat tím, jakým způsobem to budeme měřit, jakým způsobem se to bude implementovat v rámci organizací, kdo za to bude zodpovědný a tak dál. A zvýšit tu transparentnost, protože veřejnost už to postupně zajímá a všichni víme, že co měříme, tak tím se zabýváme. Tak a teďka vlastně tam mám tu část toho zeleného rozpočtování, která se asi bude dneska, nebo o které se budeme bavit více. Ale ještě teda řeknu, že ta taxonomie jako taková je skutečně, představte si to jako standard. Máte tam prostě třeba ocelářský průmysl a tam jsou napsané nějaké environmentální kritéria, emisnost té výroby, nepoškozování životního prostředí a tak dál. Myslím si, že tu definici taxonomie už jsem uvedl, takže to přeskočím. Tak a teďka jenom taková malá ještě myšlenková úvaha k tomu řízení rizik. Jsou v podstatě dva pohledy, které se v taxonomii trošku splývají, ale, a nejen v taxonomii, ale i v těch nástrojích, ale řekněme, že pohled na dopady ekonomické činnosti a životního prostředí nahlížíme ze dvou úhlů pohledu. Jedna věc je, jaké dopady má ta ekonomická činnost na životní prostředí. To je ten pravý obrázek.
Jo, díváme se s pohledem, jaké vlivy má společnost, myšleno jako firma, podnikání na třeba klima. Opačný pohled, na který se v České republice hodně zapomíná, je to, že to má druhou stránku věci. A sice jaký vliv má klima na to podnikání. To se potom odrazí ve schopnosti ekonomické výkonnosti, finanční výkonnosti a pak se tato rizika přináší do finančního sektoru. A v podstatě už dneska se považují za jedny z významných rizik vlastně pro stabilitu finančního systému do budoucna. Takže taxonomie se nám zabývá hlavně tím pravým okýnkem a řízení rizik je v podstatě to levé okýnko. Tak a protože si začínám uvědomovat, že ta prezentace by byla moc dlouhá, tak já to trošku proskáču. Proto využívání vlastně v těch veřejných institucích, jako není myšleno, že budeme využívat asi přímo taxonomii ve smyslu toho standardu, těch kritérií jako takových. Ale v podstatě to, co my si z té taxonomie můžeme a z těch nástrojů vyzobat, je v podstatě obdobně tak, jak to funguje v tom soukromém sektoru. Dívat se na to, jaké máme finanční toky a jaký mají vliv a souvislosti s životním prostředím. Ta taxonomie definuje tu udržitelnost právě v tom, že říká, že ta udržitelná činnost musí přispívat k řešení environmentálního problému. Takže tam je vlastně to zásadní přispění. Druhá podmínka je to, že nesmím poškozovat ostatní environmentální cíle. Tak, a teďka kde všude bychom hypoteticky, a teďka říkám hypoteticky, protože to není něco, co by bylo, řekněme, odsouhlaseno, ale prostě je to možná trošku akademičtěji jako myšleno, kde všude bychom mohli vidět vlastně to využití těch nástrojů udržitelných financí ve veřejném sektoru. Jsou to zelené veřejné zakázky. Je to v podstatě, ta taxonomie je v podstatě tím, že definuje udržitelnost těch investic, tak potom logicky můžete využít v každém nástroji, kde potřebujete nějakým způsobem mít nějakou normu nebo nějaké hodnotící kritérium třeba pro bodové zvýhodnění v té veřejné zakázce. Obdobně je tomu v podmínění a účelovosti dotací ze strany veřejného sektoru, ať už státu nebo obcí. V podstatě to známe už dneska. Nová podmínka pro tohleto programovací období od Evropské komise pro čerpání evropských zdrojů je v podstatě nepoškozovat životní prostředí a to ve smyslu jít v podstatě nad rámec současné regulatorní ochrany životního prostředí. V podstatě se říká, že nemáme investovat do ničeho, co by nebylo v souladu s našimi environmentálními závazky do budoucna, včetně dosažení klimatické neutrality v roce 2050. Takže v podstatě vlastně ta investiční činnost jako nabývá trošku nového nebo postupně nabíde postupně větší, řekněme, zelené ambice. A tohle to jsou nějaké nástroje a nějaké standardy, které nám tomu pomohou. Obdobně jako reportování ze strany soukromého sektoru lze představit reporting environmentálních výdajů ze strany státu, což asi lze zhluknout do nějakého názvu jako zelené rozpočtování. To zelené rozpočtování jako není nějak úplně jako přesně definováno, je to nějaký opět jako soubor nástrojů při tvorbě fiskální politiky a vlastně toho rozpočtového systému. My dneska například z monitoru státního rozpočtu nejsme schopni úplně přesně vycizelovat ty environmentální dopady nebo podívat se, nebo kdybychom chtěli třeba hodnotit něco specifického, tak je to velký problém to vlastně z toho systému automaticky dostat. Takže ta základní úroveň je vlastně ten jako monitorovací rámec a to, že by ten monitor státního rozpočtu nebo rozpočtu obce vlastně obsahoval více environmentálního členění, aby právě bylo možné se zabývat tou, řekněme, environmentální efektivností. Ono ve svém důsledku to není jako nic zas tak nového, v podstatě jsou jiné standardy pro podnikání firem, jako je environmentální management společností, EMAS, ISO standardy pro tohleto a podobně. Byť se jako trošku jako asi liší, ale řekněme, že v podstatě všechny směřují k tomu, aby v podstatě bylo možné se na ty ENVI věci dívat v rámci té organizace. Tak a konečně asi poslední věc. K čemu nám to je? Řekněme, že jedna věc je i ta fiskální vlastně udržitelnost jako taková. Vemte si, že pokud hospodaříme s těmi prostředky tak,
že v podstatě investujeme do věcí, které nebudou do budoucna životaschopné, ať už z důvodu zpřísňující se regulace, nebo z důvodu dopadu změny klimatu, tak v podstatě si jenom zaděláváme na to, že proinvestujeme peníze do projektu, do nějaké hmotné infrastruktury třeba, která tam bude stát dalších 20 a více let. A řekněme, že budeme vědět, že za 10 let v podstatě je ta infrastruktura zralá na komplexní renovaci a my znova vydáváme peníze a znova musíme investovat a znova musíme dotovat. Takže to je, není to jenom, jako řekněme, nějaká jako vyšší ochrana toho, té hodnoty životního prostředí, ale je to i čirý pragmatismus. Tak a v důsledku samozřejmě to lze potom ještě používat na potom zpětné evaluace a vlastně na moderaci a přípravu těch výdajů, což je nějaká jako součást evidence-based policy. Tak, tolik za mě asi na úvod všechno a pozvu teda ostatní kolegyně a kolegy do panelu. Děkuji moc krát. Za ten úvod jsme se dozvěděli teda o co teda půjde a já se teda dovolím tímto pozvat napřed naše panelisty a předávám slovo tady paní Petrové, která bude tu diskuzi moderovat a vy stejně jako po celou dobu konference, pokud budete mít dotaz na naše panelisty, tak vytvoříme prostor pro jejich zodpovězení, pokud nám je pomocí Mentimetru o nich dáte vědět, tak se odpověď pravděpodobně dozvíte. Takže. Děkuji. Dobrý den, já vítám naše vzácné panelisty, kteří se budou bavit a diskutovat na téma taxonomie a finanční politiky udržitelného, podporující udržitelný rozvoj. Pan kolega z Ministerstva životního prostředí Richard Juřík, paní Šárka Tomanová z organizace Šance pro budovy, pan David Janků z Frank Bold a last but not least pan Ondřej Fischer z Ministerstva financí. Ministerstvo financí je gestorem taxonomie, takže jsme rádi, že vás tady máme. A já bych vás poprosila na začátek, jestli byste se mohli tedy představit, jakým způsobem vaše práce souvisí s tím tématem, které tady budeme diskutovat. Já myslím, že vy už jste to asi řekl, nevím, jestli ještě k tomu chcete něco dodat. Co je vaše mise na Ministerstvu životního prostředí? Ona je trošku širší, než jste tady prezentoval, tak možná. Dobře, tak já jenom uvedu, já se obecně zabývám propojováním hospodářských a environmentálních politik. Já vím, že to je hodně široké téma, je to zkrátka od daní po jakože různé ekonomické nástroje, vyhodnocování, dopadu regulace, uvažování nad těmi souvislosti právě třeba s tím fiskálem, což si začínáme čím dál více uvědomovat, že to bude nutné tak k tomu problému vlastně klimatické politiky přistupovat i z tohohle toho úhlu pohledu. Tak děkuji. Tak dobrý den. Možná jak název mojí organizace napovídá Šance pro budovy, tak my jsme s jedním ze sektorů, který je ovlivněn taxonomií dlouhodobě. Je to sektor teda velmi diverzifikovaný budovy a nemá jednoho vlastníka, má spoustu dílčích vlastníků, ale víceméně zastupujeme obor šetrného stavebnictví. Takže ode mě uslyšíte nějaké praktické podněty k taxonomii z oblasti stavebnictví, protože se tomu věnujeme už více než 11 let. Děkuji. Tak zdravím, já jsem David Janků z organizace Frank Bold. Frank Bold je expertní organizací, která se zabývá prosazováním věcí, které mají nějaký veřejný zájem, je tam veřejný zájem a snaží se o pozitivní dopady na společnost. Jedno z těch témat, kterým se věnujeme velmi ve všech našich činnostech, je právě ochrana životního prostředí a v souvislosti s tím u nás existuje sekce odpovědných firem, v rámci které se věnujeme lobbingu v Bruselu, kde máme také kancelář ohledně právě nových reportovacích standardů o udržitelnosti a zároveň poskytujeme služby v rámci České republiky, aby firmy byly schopné implementovat celý ten rámec, včetně právě taxonomie. Já bych možná ještě k tomu přidala, že spolupracujete s městy, o kterým jsme tady věnovali tu dopolední sekci a že s nimi děláte zásady veřejného investování.
Tak děláme zásady spolupráce s investory, s developery a pak zároveň pomáháme i firmám. Tak, děkuji. Tak já se jmenuji Ondřej Fischer a působím na Ministerstvu financí na odboru finančních trhů a věnuju se legislativě finančních trhů ze soukromoprávního pohledu. Zároveň jsme pověřeni tím gestorstvím k taxonomii. A k tomu teďka vzniklo nové oddělení, které pomalu začne být účinné od října, takže jim budeme předávat částečně tuhle agendu, ale pořád se budeme zabývat tím, jaký to má vlastně dopad na soukromý finanční sektor a jak vlastně ty jednotlivé soukromoprávní finanční nástroje s tím můžou interagovat a jak vlastně to můžou uvést do praxe a financovat. Tak já děkuji za to představení a zároveň vy jste se dozvěděli, jaká může být role každého ze zúčastněných a můžete podle toho formulovat své otázky do Mentimetru. A já bych začala první otázkou. Podpoří podle vašeho názoru Evropská zelená taxonomie všeobecné chápání udržitelného rozvoje? To znamená, pomůže to k tomu, že po 20 letech financování udržitelného rozvoje nemůžeme říct, že by úplně byl dobře uchopen a pochopen? Tak já jsem vám vrátil ten mikrofon, zároveň se znovu beru. Jedním slovem pomůže, určitě. Jak zmiňoval kolega Juřík, tak taxonomie je vlastně takový přehled, takový jako kompas, můžeme to přirovnat ke kompasu, který říká, které aktivity budou pro firmy důležité, nebo kde vlastně existují rizika, kde existují příležitosti obchodní. A vlastně vymezuje nějaký jako jednotný standard, ve kterém se můžeme teď pohybovat. Ono do dnešní doby existovalo x možných standardů, když to dám do souvislosti s problematikou třeba právě reportingu, vykazování informací o udržitelnosti, tak těch standardů jako jsou desítky a když jsme se dělali výzkum ve Frankbold na to, kolik jako různých indikátorů a všeho možného, podle kterého se posuzuje nějaká jako zelenost nebo výkon v oblasti ESG, tak těch indikátorů bylo 5000. Strašně moc informací se překrývalo, 3000 z těch věcí, těch indikátorů byly hrozně jako vágní. Taxonomie je, nám hodně pomáhá vlastně tomu, aby se zmobilizovaly finance v oblasti finančnictví k tomu, aby se investovalo právě do těch aktivit, které taxonomie vymezuje. Zároveň by měla být inspirací, řekněme, jak říkal kolega Juřík, tak je to v současnosti hlavně jako soukromoprávní, ne soukromoprávní nástroj, ale nástroj, který hlavně platí pro soukromé firmy, ale samozřejmě může být inspirací právě pro veřejné rozpočty, pro veřejné zakázky, může sloužit jako standard, který se může používat napříč. Takže jako určitě pomáhá, měla by harmonizovat. Děkuji. Já na to možná navážu trošku víc ze široka. Vlastně máme rok 2022. Klimatická politika nebo klimaticko-energetická politika, jejíž je taxonomie nedělitelnou součástí, je tady od roku zhruba 2007. Máme tady 15 let politiky klimaticko-energetické. Taxonomie přišla po takové době a není to vlastně nic, co by se nedalo chápat jako nějaký jakoby vrchol toho celého snažení. Ale je to pořád regulace. Že když se budeme bavit o politikách, o směřování toho, tak tady máme desítky jiných směrnic, regulací, které nám regulují jednotlivé segmenty. A to jsou zkratky jako EPBD, EED, RED, EU ETS a tak dál. A to jsou všechno vlastně směrnice, které nám vlastně říkají, jak ten segment energetický by se měl regulovat. Takže tyto směrnice jsou jako daleko významnější regulační částí. A taxonomie nám vlastně jenom češe všechny tyhle ty směrnice do nějakého uceleného rámce. A já doufám, že tady dneska jsme vlastně všichni naladění na stejnou vlnu a jsme tady v hezkém prostředí, kdy si můžeme říct,
říct, že všichni jdeme stejným směrem, všichni to vnímáme stejně, že ta zelená politika, taxonomie je něco, co nás posouvá. A já jsem, když jsem přemýšlela o tom dnešním panelu, tak právě jsem si říkala, že by bylo fajn si tady i společně říct, jestli to je takhle vnímaný i veřejností. Protože v současné době, kdy máme nějaké bezprecedentní společensko-politické problémy, růst cen energií a tak dál, tak právě taxonomie, Green Deal a všechna tato zelená politika je něco, do čeho se hrozně dobře trefuje. A vidíme to dnes a denně, že já teď to trošku stočím jenom na ten Green Deal, ale jdeme všichni tím směrem. Ta debata se stočuje k tomu, že problém dnešního jako světa, dnešního vnímání je právě Green Deal. A myslím si, že my tady všichni, co tady sedíme, si můžeme jako říct si, že to tak úplně není. A i si myslím, že dneska by bylo dobré si říct, že Green Deal nás jako nebrzdí, ani to není něco, co nám zdražuje život. Jsou tady daleko jiné problémy, které nám život zdražují. A že vlastně taxonomie je jako nějaký vrcholek té klimaticko-energetické politiky, který vlastně jenom nám dává nějaké technické standardy, co je a co není udržitelné. Takže ta taxonomie taky není to, do čeho by se měla veřejná debata strefovat, jako že to je špatně. To tady prostě je to nějaká regulace, která navíc není vůbec přísná a nějakým způsobem nám jako neříká, co máme přesně dělat, ale je to něco, co když my všichni budeme vnímat jako nějaký jízdní řád, podle kterého pojedeme, tak nás prostě ty špatné zítřky úplně nečekají. Děkuji. Tak děkuji, Šárko. Teďka nevím, nechci vám to úplně rozbít, nicméně asi jako rozhodně, já jsem teda na stejný jako lodi v tomhle tom nebo jako názoru, jenom asi tam vidím jako víc niancí, nebo jiné, nějaké jako jiné, mám asi trošku jiný jako pohled na to. Kdo jste byli vlastně včera, se zúčastnili této konference, tak tady kolegové z Centra pro otázky životního prostředí představovali vlastně hodnocení dopadů Fit for 55, proto navazuju na tady teďka na to téma. Je to v podstatě hodnocení dopadů toho energeticko-klimatického balíčku. Bohužel ta studie ještě není úplně hotová, to znamená není ještě veřejná. Nicméně ty prezentace už probíhají těch výstupů, kterými si jsme jisti. A v podstatě tam je to právě vidět, že jako Green Deal, když to hodně zobecním, nebo ta klimatická politika, jako ty její dopady na to hospodářství a sociální dopady značně záleží na domácí implementaci. Ta regulace jako taková prostě jako něco spoplatňuje, něco reguluje, dává někde nějaký jako povinný standard a podobně. Na druhou stranu to, jaké to bude mít skutečně sociální dopady, dopady na ceny energií a podobně, tak to je jako do značné míry otázkou šikovné a odborně zvládnuté domácí implementace. Ale samozřejmě, že politicky a jinak je to problematické a to v podstatě to vře dnes a denně. Tak, ale abych se možná trošku vrátil k tomu dotazu a taky ještě navážu na vás. Já tam přece jenom nevidím, že by ta taxonomie jako taková byla, řekněme, jenom špičkou toho ledovce. Pokud jako řekněme, že taxonomie prostě skutečně, jak jsem říkal, je prostě jenom jako soubor kritérií, to, co je ale asi zásadnější, jsou ty ostatní regulace, které tu taxonomii využívají nebo se jí inspirují. A to, v čem já vidím vlastně určitou až jako revolučnost v podstatě, je to, že ono to vede jako trošku k renegociaci toho, co vnímáme jako podnikání. V podstatě je to proplouvání té společenské zodpovědnosti firem do toho dodavatelského řetězce, který začíná na těch obrovských světových korporátech, na velkých společnostech. Ale ten dodavatelský řetězec v podstatě tím, že ty korporáty se tím musí zabývat, že budou mít pravděpodobně, pokud se dojedná směrnice o udržitelné správě společnosti, tak budou mít povinnost se tím zabývat nějak jakoby proporcionálně v rámci celého dodavatelského řetězce. Tak v podstatě řekněme, že tím už v podstatě dostáváme ty úvahy nejenom o tom, jestli chci být jako zelený, protože řekněme, jsem se rozhodl a přijde mi to hezký a je to pro mě jako dobrý marketing pro, nevím, mladé zákazníky a podobně,
ale dostáváme se už k tomu, že ty společnosti skutečně ten management, ty management boardy by například prostě povinně měly jako v podstatě stanovovat nějakou korporátní strategii třeba v dekarbonizaci. Děkuju. Jestli ta otázka byla vlastně, jestli to podpoří chápání udržitelného rozvoje, tak já si myslím, že jednou stranou to určitě může podpořit v tom, že to dává nějaká konkrétnější data a s tím, že vlastně to překlenuje tu dílčí regulaci v těch jednotlivých odvětvích. A může to působit i potom pro reporting v rámci finančních institucí. A už to nějak konkretizuje ty, co předtím bylo často jenom nějaký vlastně cíle, které se ty společnosti dávaly, nebo vlastně neurčité, které mohly jenom tam být psaným slovem, tak tohle z toho může poskytovat nějaká data konkrétnější. Vlastně přes působí to, jak Richard říkal při té své přednášce úvodní, tak to působí konkrétně na ty nejzásadnější sektory z pohledu emisí. Ale může to částečně narušit tu debatu, kdyby jsme to chápali, musíme to správně pochopit, aby jsme od toho neočekávali něco, něco jiného, než co to dělá. Je to skutečně designované tak, že to je dobrovolný standard, který má ukázat vlastně celému spektru těch subjektů od obchodních společností, které můžou připravovat nějaký projekt, tak aby si byly jisté, že ten projekt bude do budoucna regulatorně státem uznáván jako udržitelný. Aby si potom ten investor, který bude do něčeho investovat, mohl být jako rozumnou mírou jistý, že to, co dělá, to investice, že je zelená nebo udržitelná, tím pádem třeba víc odolná proti změně regulací, má větší hodnotu, co se týče pověsti toho investora, jakože to je hezká investice, ale zároveň je odolná i na ostatních úrovních. Může být až po toho retailového zákazníka. Třeba kdybyste si za 4 roky vzali hypotéku, tak ideální by bylo, abyste na ní mohli mít stejnou značku, jako když si kupujete biobanán, který je nějakým způsobem regulován, aby můžete mít jakoby jistotu, že pokud ten člověk nepodvádí, a já myslím, že můžeme mít jako docela jistotu v ten systém, že to funguje, tak máte fakt biobanán. Takže v tomhle tom to může fungovat dobře, ale neměli bychom od toho očekávat, že to je jakoby, že to působí na, že přesto můžeme sledovat všechny sektory ekonomiky. Odhaduje se, že to může postihnout třeba jenom 5% celkových investic v tom soukromém sektoru. Takže má to teda cílit na ty nejvíc znečišťující, takže jim to má pomoci třeba těm ocelárnám, aby jako měli nějakou jistotu a tak. Ale není to tak, že často říkáme s Richardem, že to třeba necílí na služby. Nemůže třeba, když budete financovat nějaké zdravotnictví nebo tak, tak to, že to nemá značku taxonomie, neznamená, že to je environmentally unfriendly. Protože můžete třeba mít tu budovu, ve které je postavená nemocnice, ale samotné to financování, poskytování těch služeb nemá tuhle ten element. Takže abych to nějak uzavřel, tak je důležité to vnímat v rámci toho, na co to je určené. To znamená jako určitý standard a posílení právní jistoty. To neznamená, že se to EU nemusí pokusit snažit dávat kromě těch soukromoprávních investic i na nějaké veřejnoprávní. S tím teďka trochu bojujeme, protože tam jsou třeba ty do no significant harm criteria, kdy nemusíte splňovat ty taxonomická kritéria, ale musíte si být jistí, že ten projekt nějak nepoškozuje naopak ty chráněná kritéria. Takže se to nějak provazuje do těch veřejnoprávních politik, ale primárně je to nástroj pro soukromý trh. Děkuji.
A mám na vás další otázku. Kdo je podle vašeho názoru v současnosti tahounem směrem k udržitelnému rozvoji? Jsou to obce a města, veřejná správa obecně, jejich aktivity a požadavky směrem k partnerům, anebo je to naopak soukromá sféra, která přebírá iniciativu? Tak já si tady vezmu slovo z pohledu těch budov, protože tady se to dobře demonstruje. My víme dlouhodobě, že protože zahrnou budovy všechny segmenty, jak soukromou sféru, tak vlastně veřejnou. Tahounem se dá říct, že je veřejná sféra jednoznačně, a to díky dotacím. Taxonomie sice říkáme tomu, že je to nějaká možnost, nějaká dobrovolnost, nějaký jízdní řád, ale dotace jsou prostě nějaká regulatorní a motivační činnost. A je vlastně dobře, že se do toho ta taxonomie promítá, protože i když to primárně nebylo dimenzované na veřejný sektor, ale vlastně skrze dotace, skrze vlastně tenhle ten motivační regulační prvek, tak se ten princip do non-significant harm a taxonomie dostává do jednotlivých vlastně, když budu mluvit za budovy, tak do jednotlivých budov. Víceméně tahounem dalším, kromě veřejné správy, jsou i korporáty a zejména jejich zahraniční matky, které velmi, velmi aktivně tlačí na to, aby tady ta zelená politika v České republice fungovala. Je to opravdu, nebo vnímáme to hlavně u developerů, vnímáme to u velkých zahraničních firm, že opravdu ty matky jim říkají, že mají opravdu to portfolio zelené budovat, a bez tohohle z toho vlastně tlaku zahraničního by ty investice u nás byly velmi, velmi pozadu. Takže vlastně, ačkoliv dotace je velmi skloňované téma, nevím, jestli úplně pozitivně nebo negativně, tak v tomhle tom případě můžu říct, že je to opravdu jako tahoun té zelené politiky. Děkuji. Jestli další kolegové ještě se vyjádří? Já bych možná navázal, co se týče toho soukromého sektoru. Úplně souhlasím s Šárkou, že co se týče jako investic a investorů, bank, tak tam je velký tlak od jejich zahraničních matek, protože vlastně skoro všechny největší banky v České republice jsou součástí nějaké jako skupiny mezinárodní bankovní. A zejména ze západní Evropy, kde jako v tématu udržitelnosti jsou o trochu dále, odkud vlastně vychází zejména práce na té regulaci, která teď začíná být účinná. Co se týče ale toho prostředí investičního v Česku, tak zatím, ačkoliv tady máme například nařízení udržitelných financí, které už je účinné od minulého roku a týká se účastníků finančního trhu, dávají nějaké povinnosti, tak zatím ještě nevidíme z praxe, že by reálně banky opravdu si vybíraly tolik projektů, které jsou udržitelné nebo které splní určitá kritéria taxonomie. Zatím se v tom pořád ještě také stále snaží zorientovat, snaží se nějak sdílet tu dobrou praxi mezi sebou, ale je pravdou, že firmy, které se snaží, třeba i developeři nebo i firmy z jiného sektoru, které se snaží nějak dostat do toho standardu taxonomie, tak zatím ještě nemají ten přístup k zeleným financím takový, jaký asi ta regulace zamýšlela, když se tvořila. Tady tohle je určitě jako o vzdělávání toho trhu, o nějaké spolupráce asi možná i veřejného sektoru a soukromého sektoru, aby banky byly schopné ta kritéria aplikovat, a určitě tady potřeba motivovat právě i ty investice, mobilizovat je, aby do projektů, které s taxonomí souvisí, šly ty peníze, aby tam investovaly banky. Jelikož pokud nebudou toho nástroje taxonomie využívat jako dobrovolného standardu, tak potom ta regulace bude zbytečná. Ta motivace samozřejmě ale v rámci celého Green Dealu. Vedle taxonomie tam máme právě to nařízení o udržitelných financích. Vznikne tam teď nový standard pro reportování informací. Bude tam právě za pár let v rámci toho celého
systému fungovat i směrnice pro due diligence, náležité péči, kde budou firmy mít aktivní už povinnost zabývat se těmi negativními dopady, které má jejich činnost, tak celý tenhle rámec má vést k tomu, aby se to téma nějak posouvalo. Taxonomie je součástí toho rámce, takže bychom se měli naučit i využívat. Tak já děkuji. Jestli už nikdo nechce k tomu, tak já bych možná teď si odklonila. Pan kolega netvářil se, že by chmatnul po mikrofonu. Taky ne. Já jsem tak jako odezírala, jo? Ne, že bych nedávala pozor. Já bych si dovolila se odklonit teď od plánu, protože nám tam naběhlo 6 otázek. Ty otázky jsou velmi zajímavé. Takže bych teď jaksi interaktivně propojila spíše naše panelisty s posluchači a kladla ty otázky. Vybrala jsem tam některé zprostřed, ale to nevadí, zas na druhou stranu takhle došly, takže bychom je dali. Takže otázka na panelisty a prosím pokud možno nějakou takovou stručnou formulaci, ale těch otázek je 6. Co je podle vás v současnosti největším rizikem, respektive výzvou pro realizaci Green Dealu v České republice? Bariéry u nás. Chopte se toho. Jestli k tomu jakoby takovou obecnou poznámku, co já myslím, co vnímám jako já největší bariéru, je to, že často jakoby jsme starting with an apology, když se bavíme o Green Deal. Je to vlastně i tady, kde to často se stává, já to taky dělám, ale vlastně i tady, když jsme jako na jako environmentální konferenci, kde jako můžeme očekávat, že jsou lidi, kteří chápou, co jako je Green Deal a tak, tak stejně jsme začali s tím, že vlastně jakoby se jakoby omlouváme a začínáme to vysvětlovat z pozice toho, že jako vlastně to není tak špatný, jako že nám to pomáhá, že to je to ten nástroj. A já to nemyslím jako zlé, ale myslím, jako, že bychom měli být víc v tom jako sebevědomí a jakoby říkat, že no jasně, jako je to řešení od začátku. A vlastně už to, jakoby, kdybychom jako ho implementovali dřív, tak vlastně třeba tu krizi s energiem ani nemáme, protože jsme dávno věděli, že energie jako není dobrý získávat fosilních zdrojů, teda jako proto, že jako způsobují climate change, ale zároveň třeba proto, že často jsou často podporují autoritářské režimy, což teda není jenom v Rusku, kde to teďka je náš největší problém, ale je to obecná jejich charakteristika. Takže já myslím, jako, že vlastně Green Deal je jakoby univerzální, ne univerzální, jakože je to odpověď a nástroj řešení těch našich problémů, co máme teďka, a byl to vlastně i předtím, než začala ta krize, takže to není, že to vlastně není nic, za co bychom se jako měli stydět a začínat z toho, jakoby neměli bychom být apologetic nebo jakoby se toho bát. No. Je to ta příležitost uprostřed problémů. Tak. A měli bychom začínat s tím, že to je příležitost, a pak třeba, když nám někdo řekne, ale jako já se toho bojím a tak, tak teprve moje jako začít vysvětlovat, jako nemáš se čeho bát, ale neměli bychom začínat s tím, že hnedka začneme nemáš se čeho bát a ten člověk si řekne, aha, tak asi se mám čeho bát, když jako mě říkají, že se nemám čeho bát. A, takže to je, no. Já jsem se nemám bát, to jsem ani nevěděl, ale tak začnu. Tak děkuju, prosím, dál. Kolegu? Já krátce jenom, já si myslím, že by se mělo očistit to jméno toho Green Dealu. Jako, je to jednoduchý. Green Deal, protože já jsem o tom mluvila na začátku, stal se nějakým terčem, virtuálním nepřítelem, protože prostě nevíme, kdo je vlastně náš nepřítel, teď samozřejmě už je to hmatatelnější, ale máme tady Green Deal jako nepřítele, což podle mě není pravda, protože je potřeba se na to podívat jenom jinou optikou. Doteďka ta optika byla, potřebujeme zachránit planetu, což je pořád správná optika, protože pořád tady máme oteplování, pořád platí Kyotský protokol, Pařížská dohoda, pořád platí dohoda mezinárodní, že máme snižovat emise, snižovat teplotu, nebo aspoň držet ji na udržitelné míře. Ale je důležité k tomu přidat i ten druhý, i tu druhou optiku, protože jedním z pilířů z těch tří cílů, které stojí za Green Dealem, je snižování emisí. Snižování emisí znamená menší spalování fosilních zdrojů. Fosilní zdroje
jsou zjednodušuju, velice zjednodušuju, plyn a uhlí. Takže pojďme se na to podívat tou optikou energetické bezpečnosti. Posilujeme tedy obnovitelné zdroje a pořád jdeme vlastně ruku v ruce s klimatem a s odchodem od plynu a od uhlí. Takže to je potřeba podle mě komunikovat a k tomu podle mě může velmi přispět právě stát, který by tuhle tu optiku měl prosazovat a neměl by prosazovat optiku toho, my se toho vlastně jako všichni bojíme, bude to stát strašně peněz. Ano, bude to stát hodně peněz, ale zároveň ty peníze nadále nějakým způsobem tečou a netečou jenom z půjček, které si Evropská komise začala brát, což taky není, to je na další debatu, ale teče to i z, právě z emisních povolenek. Ty peníze, ten koloběh těch peněz tady je nějak rozmyšlený, nějakým způsobem běží a je potřeba to aspoň zkusit implementovat a pak zhodnotit v nějakým dalším horizontu, jestli opravdu ten Green Deal byl taková potíž, anebo potíž byla spíše jako v našich hlavách se k tomu přizpůsobit a táhnout za ten pomyslný jeden pro vás. Děkuju. Já bych možná ještě navázal, když mluvíme o čištění Green Dealu, tak bych zkusil jako zareagovat na nějaké ty hlavní obavy, které zaznívají vůči Green Dealu. Jednou z těch největších obav je konkurenceschopnost. Od lidí, kteří nejsou třeba tolik informovaní nebo mají strach o své podnikání, tak často zaznívá, že pokud budou muset firmy implementovat nějaká zelená opatření, budou se muset transformovat směrem k zelenosti, musí se ozelenit, takže to bude stát strašně peněz a vlastně ztratí konkurenceschopnost vůči firmám z třetích zemí nebo ze zbytku světa, na které žádná taková regulace nedopadá. Pravdou je, že obdobné regulace vznikají všude po světě, jenom Evropská unie je v těchto regulacích trochu napřed. Co se týče té konkurenceschopnosti, tak ano, vždy je tam nějaká počáteční investice, ale jak zmiňovala Šárka, tak ty peníze ale dále tečou, pořád mají smysl a když někam ty peníze nalijeme, tak to neznamená, že za 20 let už je budeme muset zase tam nalívat znovu, protože ta technologie už nebude vyhovující, nebudeme mít dostatek zdrojů, abychom ji renovovali, abychom ji udržovali. Takže ačkoliv je tam nějaká počáteční investice, tak ten dlouhodobý ta dlouhodobá udržitelnost nejen jako životnosti například těch staveb, ale i těch financí je nesrovnatelná. Další argument, který často zaznívá, je to, že pokud budeme se snažit být udržitelní, tak to zvýší koncovou cenu pro spotřebitele. To samozřejmě na začátku opravdu zase taky může být pravda, protože je tam nějaká počáteční investice a ten trh je zatím malý. Můžeme se podívat například na Fairtrade výrobky. Tam je ta cena u bioproduktů a u Fairtrade výrobku vždycky trochu vyšší, ale to je tím, že ten trh je malý. Takže vlastně nedostalo se tolik do mainstreamu a proto i ty náklady jsou pořád tak vysoké a tím pádem je ta koncová cena. Pokud ale budeme Green Deal implementovat plošně, pokud do něho zapojíme co nejvíce firem a dostaneme ho i do zeleného financování v rámci veřejného sektoru, tak se ty náklady na ta udržitelná řešení postupně snižují a zároveň tím se snižuje ta koncová cena pro toho zákazníka. A možná poslední věc ještě, je to, vezmu trošku ze široka, nějaká otázka inovací. To souvisí samozřejmě zase i se snižováním těch nákladů. Pokud my budeme o ta udržitelná řešení stát a budeme se snažit je prosazovat a zavádět, tak samozřejmě se budou časem snižovat i jako ceny nákladů, budeme mít lepší technologie, budou efektivnější, rychlejší, budeme schopni rychleji reagovat na nějaké krize, ať už je to krize nějaká politická nebo environmentální. Můžeme se podívat například na ceny mobilů a počítačů. Před XX lety to bylo něco velmi nedostupného, ale tím, že se jako inovace posouvaly dál a dál, tak dneska ty ceny jsou nesrovnatelné oproti minulosti a dovolit si je může v nějaké formě skoro každý. Takže snažíme se implementovat Green Deal tak, aby udržitelnost byla levnější a nebránit mu pro to, aby tyhle argumenty pořád dále zaznívaly. Děkuji. Ano. Teď jsme u té druhé otázky, největší riziko, největší výzva. Já si myslím, že to vlastně už bylo i v té první otázce zodpovězeno, ale
ale... Jestli můžu navrhnout, já jsem tam zahlédl, ona je to možná až někdy šestá otázka, že já na to teda navážu tu debatu ohledně dopadu na ten těžký průmysl. No dobře, ano. Jestli můžu... No určitě. To dává smysl, jestli na to překliknete. Výborně, děkuju. Ono, kolegové už se toho trošku dotkli. Já se přiznám, že tohle to je asi hodně obtížná debata, zvláště potom, když se do toho snažíme zapracovat jako do té transformace otázku těch financí a cen. Já teda jako bych byl úplně upřímný, jako to s těma cenama je takový jako problematický a patří to k jedním z největších jako vlastně problémů, řekněme, environmentální ekonomie a toho hospodářského přístupu k ochraně životního prostředí, jakým způsobem to téma vlastně jako prezentovat společnosti, která, řekněme, nemá o tom jako ponětí a vysvětlovat ten mechanismus, že jako pokud chceme se bavit o tom, že jsme v tržním hospodářství, byť řekněme, že COVID a současná krize tam dělá možná větší otazníky, než kdy byly obavy z toho, že o něj přijdeme skrze Green Deal. No anyway, těžké je vysvětlit to, že vlastně pokud máme tržní hospodářství, tak jako ty fosilní věci nebo ty environmentálně vyloženě škodlivé věci by jako správně drahé být měly. Jo, je to z toho důvodu, že prostě ten investiční trh, jakkoliv jsme tady představovali, že bude hledět i na udržitelnost, tak to není prostě, že by ta udržitelnost převálcovala tu finanční výkonnost. Zkrátka ta ekonomika nějakým způsobem funguje, a ona se jako nezmění ani jako ze dne na den. Změní se, řekněme, možná jako kulturně a nějakým změnou myšlení a těch přístupů toho řízení, ale stále se prostě jsme v nějakém finančním systému, ty peníze se nějakým způsobem točí a proinvestovávají a za účelem dosahování zisku. A z tohohle toho úhlu pohledu ta nákladová složka věci je jako jednou z možností, jak vlastně ten trh té transformaci, jak tu ekonomiku k té transformaci motivovat. A motivovat ji účelně v tom smyslu, že v podstatě je to dynamický, že ten trh si sám hledá ty technologie, sám si hledá prostě ta optimální řešení. Oproti tomu ty tvrdé regulace, které ale prostě stejně máme a budeme mít, a dotace nejsou technologicky neutrální, protože my v podstatě jako z pozice veřejné instituce řekneme, jako do čeho to má jít. No, jenomže so far so good, jenomže když zvýšíte v podstatě ceny, tak to samozřejmě má jako těžkou politickou prosaditelnost, je to v podstatě daň. Ale má to řešení, to je právě to, na co se zapomíná. Má to řešení, že zkrátka je potřeba se potom dívat na ten fiskální systém celkově. Pokud jako řeknu, že abychom dosahovali lepších výsledků třeba v rezidenčním sektoru v obměně toho hmotného kapitálu, to znamená v renovacích a ve výměně prostě kotlů, zateplení, instalace obnovitelných zdrojů a tak dál, no tak ano, no ty energie prostě pokud jsou postavené na uhlí a plynu, tak jako by v podstatě asi drahé být měly, protože to vidíme teďka. Teďka prostě, když jsou drahé energie, které nejsou kvůli Green Dealu a kvůli plynu, tak jsme vyčerpali v podstatě celou kapitolu pro novou zelenou úsporám během jednoho roku a byla plánována na 5 let. Ten zájem od toho trhu je enormní. A poskytovat, vlastně nabízet jenom ty dotace a ty peníze prostě nestačí bez těch ostatních reform, které ten trh nějakým způsobem, řekněme, citlivě a účelně k tomu tlačí. Tak a to řešení těch sociálních dopadů má tu stránku toho, že přece všichni nějakým způsobem vyděláváme peníze a ty peníze jsou nějak zdaňovány. Tudíž to řešení v podstatě jako... Možná je lepší se na to dívat, nedívat jako skrze jako ceny, ale je prostě se potřeba na to dívat jako z toho, co jako, jako má cenovou nálepku v tom hospodářství a kolik vy na to jako máte peněz. Pokud máte dost peněz, tak můžete jako platit relativně více na energie, nebo si uvědomíte, že nechcete platit hodně za energie, ale pokud máte více peněz, tak řeknete, no tak si udělám tu renovaci. Jo, pokud ty peníze nemáte, tak stát vám nabízí nějakou dotaci. Tak, omlouvám se, taky jsem se rozpovídal. Ale chtěl jsem teda na tu konkurenceschopnost evropského průmyslu ve světovém měřítku. To je jako jedna z věcí, která se skutečně pořád opakuje, ale já to možná i řeknu tvrději jako v tématu České republiky. To, jako to hospodářství prostě tou transformací pravděpodobně bude muset projít. Jo, jakoby ten trend tam bude tak nebo tak. A ten průmysl musí jako hledat ta řešení, která budou environmentálně přívětivější. A já neříkám, že to je jednoduché takhle od stolu, ale jako ten trend tady bude, i kdybychom ten Green Deal neměli.
Jo, prostě ty dopady změny klimatu tady budou za těch 20-30 let a ta environmentální řešení, ty zelené technologie budou ty, které, po kterých bude největší poptávka. A budou to ty, jako řekněme, v uvozovkách západní společnosti, které to dneska tlačí prostě na pilu, tlačí prostě ty politiky i ten soukromý sektor, prostě tlačí tu udržitelnost dopředu. Dávají obrovské peníze do těch projektů, do výzkumu a tak dál. A i kdybych byl pesimistický a řekl, že prostě nikdy nedosáhneme úplně udržitelného hospodářství, tak jsem si 100% jistý, že dosáhneme udržitelnějšího hospodářství. A ty zelené technologie budou tím faktorem té konkurenceschopnosti do budoucna. Takže to je něco, co nám tady chybí. A proto jako nemám úplně obavu o konkurenceschopnost evropského průmyslu, protože z mého čtení věci ta konkurenceschopnost skutečně do budoucna jako tímhletím směrem půjde. Jo, pokud je to o energetické účinnosti, je to o nových technologiích, nových komplexních řešeních a tak dále. Jo, a jenom poslední, pardon, zmínka. To, co se neuvědomuje, jakože my se o tom jako hodně bavíme jako o nějakých jako hodnotách, o nějakých, jakože prostě máme nějakou hodnotu a jako životní prostředí ano, ne, a jestli to proto má něco dělat stát, ano nebo ne a podobně. Ale málo se o tom bavíme, že to je prostě jako trend, který tady jako nepřemůžeme jako v České republice, i kdybychom se takhle jako rozhodli. A že prostě ano, pro společnost je trošku bolestivý si uvědomovat, že se něco musí změnit. Prostě nikomu se samozřejmě nechce, člověk je jako z principu asi konzervativní, vručně a líný a tak dál. Na druhou stranu, prostě když my to víme, tak je potřeba tomu jít asi i trošku naproti. A v podstatě celá ta věc je otázka investiční a hospodářské politiky a její dosažitelnosti v čase. Jo, prostě my víme, že nejsme schopni, já nevím, se dneska rozhodnout a zítra mít udržitelné hospodářství. Ty investice trvají, celý ten mechanismus prostě má svoje investiční cykly a tak dál, ale vlastně ta rychlost je odvislá od té schopnosti ekonomiky se proinvestovat v podstatě do nějakého udržitelnějšího modelu. Děkuji. Já bych možná poprosila otázku 3. Jestli tedy ta druhá byla zodpovězena, co se týče riziku a výzev Green Dealu, já si myslím, že ano, v zásadě. Tu druhou, jestli byla zodpovězena tedy vlastně ne, tak dobrý. Jo, tak to byla pořád ta první. Tak příklady českých rizikem výzvou, já si myslím, že jsme se tomu věnovali asi docela hodně. Já si myslím, že to nebude asi jedno riziko nebo jedna výzva, že prostě tak o tom byla ta debata a že asi to výzvou je, že by měl ten Green Deal být z těch nejvyšších pater, jak si servírován takovým způsobem, aby nebyl jako zlo. Tak. Já bych pokračovala v těch otázkách z publika. Tak to projďte další. Jo, máte příklady, dobře, jo, já jsem koukala, že to je první. Máte příklady z českých firem anebo z veřejné sféry, které dobře využívají taxonomii a ESG? Pozitivní příklad, jo, practice. Tak, já se toho chytnu, protože budovy jsou víceméně nastaveny tak, aby plnily taxonomii. Když dám jenom příklad. Jak jsem říkala, 11 let, nebo od roku 2007 je tady nějaká regulace, která se jmenuje EPBD. Snižuje se energetická náročnost budov už právě od roku 2007. A je to o jednom klíčovém slovu, o úsporách energií. A díky tomu, že se postupně ta regulace zpřísňuje, tak třeba u nových budov je už vlastně, plníme takzvaný standard budov s téměř nulovou spotřebou energie a stavíme vlastně tady v České republice díky legislativě budovy v polovině B.
Ta taxonomie přichází s návrhem, že budeme stavět budovy v A. Ale už mnoho a mnoho developerů, zejména v Praze, a i soukromých investorů. Pro mě se lépe hovoří o developerech, protože jsou hmatatelnější, ty příklady jsou dobře vidět. Tak oni už staví vlastně Ačkové budovy, dám příklad, třeba JRD, staví pasivní domy, máme tady například v Malešicích, Zelené město už stojí asi 5-6 let, mají tam zelené střechy, rekuperace, mají aktivní stínění a opravdu je to pasivní dům, který má minimální potřebu energie okolo 30 kWh na metr čtvereční. A takže my už jsme vlastně před 5 lety tu taxonomii plnili díky tomu, že každý z nás chce bydlet v nějakém kvalitním domě a s kvalitním prostředím. Takže zrovna u nás ta dobrá praxe je, nebudu říkat už to B, ale u těch novostavek se to daří velmi, velmi dobře. Já možná navážu jenom k těm budovám. My, když se spotkáváme s klienty z oblasti developmentu, tak už skoro všichni z nich řeší LEED, BREEAM, CREEAM, všechny tyhle certifikace, které se týkají buď uhlíkové stopy nebo energetické náročnosti budov. A všichni se snaží dostat tu svoji budovu už do té nejvyšší třídy. Samozřejmě taxonomie, ten rámec je trošičku jiný, ale v hodně věcech se překrývá. Takže kdo přijde vlastně už s budovou, která má tuhle certifikaci, tak taxonomie už si dosáhne. Takže to je jako dobrý příklad, kde vlastně taxonomie je jenom, řekněme, jako už navazuje na to, co existuje. A není možná složité pro tolik developerů se na ní dostat nebo stavět podle těchto standardů. Ale když půjdu teď úplně do jiné oblasti, tak spolupracovali jsme například s jednou samosprávou, která se rozhodla, že ESG kritéria nebo kritéria udržitelnosti vtělí do zadávacího řízení v rámci veřejné zakázky. To bylo jako opravdu zajímavý projekt, kdy zkrátka možná i z nějakého jako hodnotového hlediska, ale z pohledu nějaké finanční udržitelnosti se snažila ta samospráva vybrat firmy pro tu dodávku toho zboží nebo těch služeb, které nějak zohledňují právě hlediska udržitelnosti, možná proto, aby byla i příkladem pro další samosprávy. Myslím si, že tady v tomhle je velký potenciál právě, aby vlastně motivace šla mezi těmi aktéry jako horizontálně, navzájem, třeba mezi samosprávami. Další dobrý příklad, který mě napadá, měl jsem ho v hlavě, teď jsem ho zapomněl, ale obecně se dá říct, že hodně investičních fondů například se snaží taky transformovat svoje portfolia, ať už jsou nemovitostní, nebo ať se týkají třeba i služeb, tady ne v souvislosti s taxonomií, ale obecně s udržitelností a s reportingem, snaží se transformovat tak, aby přilákali investory. Takže vím o několika z nich a samozřejmě ten trh investičních společností v Česku není tak velký a navzájem si mezi sebou sdílí tu dobrou praxi, takže tam se to šíří taky dál. Děkuji, šlo o hlavu. Ne, teď to, co jsem myslel, já i hlava nebyla. Dobrý. Ale s hlavou zrovna vznikal zase něco jiného, jiný projekt, tam jsme měli spolupráci s investory. Děkuji. Tak, protože čas se chýlí, tak já položím poslední otázku, i když některé vypouštím také, a pak poprosím ty, na jejichž dotazy nebylo zodpovězeno, tak aby příležitostně při obědě komunikovali s našimi panelisty a my víme, že do příště je to téma, které tahne a které je zajímavé. Komise předpokládá, že bude evropskou zelenou taxonomii aktualizovat a doplňovat. Kdybyste měli možnost navrhnout a sílu prosadit v systému nějakou změnu, zlepšení, nastavit něco jinak, co by to bylo? Tak tahle ta otázka není úplně jenom na taxonomii, podle mě. Ta taxonomie jako za mě, se možná budu opakovat, ale za mě je to prostě jízdní řád. A pokud budete měnit ty, nebo zpřísňovat ty časy, že vám to nebude jezdit po 5 minutách, ale začne vám to jezdit po minutě, tak musí být na to připravený ten pasažer. Když na to ten pasažer připravený nebude, tak ho to naštve.
A jako jediná podle mě nevýhoda té taxonomie, a teď budu možná kacíř, ale řeknu, že je dobrovolná, protože dobrovolností se těžko něčeho dosahuje, obzvlášť když se taxonomii má regulovat finanční sektor, který doteď vlastně je regulovaný akorát procesně vlastně a není regulovaný sektorově nebo není regulovaný nějakým směrem k tomu životnímu prostředí. Takže pokud bych něco chtěla vylepšit, tak je to částečně zlepšení té vymahatelnosti, protože je to nařízení platí z Evropské komise, neplatí z pozice českého státu a ta vymahatelnost je tam nulová. Vlastně vymahatelnost je až na jiných směrnicích, na CSRD nebo té o reportingu bank a finančních institucí. A co já aspoň vidím, tak ty produkty, které by mohly fungovat jednoduše, jo, třeba zrovna u těch budov, opravdu by mohly fungovat jednoduše hypotéky, kdyby se vzala taxonomie, překlopila by se do produktu, produkt by se označkoval jako zelený, banky by mu snížily úrokovou sazbu a řekly, tak investujte s námi, protože máme lepší úrokové sazby a vy si tu budovu postavíte nejlepší a za lepší úrok. Tak to se takhle neděje, takhle to není. Banky ty produkty nedělají, aby byly taxonomy aligned, protože vlastně jako nemusí. Takže za mě je to o vymahatelnosti a o nějaké společenské odpovědnosti celkové k téhle té regulaci. Tak co se týče samotného doplňování taxonomie, tak samozřejmě za Českou republiku máme nějaká ostatní želízka v ohni, kromě jaderné energetiky, kterou se tam dá nějakým způsobem podařilo dostat. Ale pokud jako asi navážu na Šárku, tam je jedna věc, jakože jako za mě třeba jako taxonomie jako dobrovolný nástroj jako stačí, protože vlastně on jako dotlačí, ten trh jako dotlačí k té aktivitě ta vlastní ambice, zejména toho finančního sektoru. A myslím si, že jakože takhle je to asi i v pořádku, asi v tom nevidím takový problém. To, co ale jako bylo zmíněno, je to, že se tam ještě málo nad tím přemýšlí právě finančně. A sice, že třeba ty zelené dluhopisy mají skutečně, je po nich velká poptávka. Jo, třeba prostě Evropská komise v podstatě taky začala dluhopisovat na zelených dluhopisech nové fondy, které mají jít právě na environmentální opatření, ať už klima nebo něco jiného. A je to právě díky tomu, že jako zůstane na globální finančním trhu mnohem lepší finanční podmínky, než jako je, řekněme, státní dluhopis. Tak, ale co se jako taxonomii hodně přičítá jako v tom finančnictví? Ano, taxonomie jako per se, jako prostě ten katalog jako povinný není. On je povinný jako reporting, prostě jak jste v souladu s taxonomií. A jak se zmiňoval, to asi na té jako bázi stačí, protože ta ambice je tam znatelná a ono to akorát prostě bude trvat několik let, než to semka doputuje, jako řekněme, úplně s tou plnou parou. Druhá věc, ale která jako už, řekněme, není úplně dobrovolná pro ten finanční sektor, je to řízení těch rizik. A to řízení rizik je alespoň, jak to vnímám já, jako asi jako vlastně tím větším driverem, proč vlastně ty, řekněme, zelené a špinavé věci budou dostávat jiné úrokové sazby. Protože ta banka prostě si má řídit rizika v souladu s tím, aby vyhodnocovala i environmentální rizika a jako dopady v podstatě na tu finanční výkonnost do budoucna. A to znamená, že prostě každý, kdo jako uvažuje trošku racionálně, tak, nebo ten dobře, to není jako na té bance, jo? Ono to je v podstatě daný tím regulatorním rámcem. Takže prostě ten říká, že prostě jako fosilní paliva nemají jako v dlouhém výhledu budoucnost, tudíž prostě mají nějakou vyšší rizikovou váhu. A to se odrazí v tom financování. Co bych na taxonomii asi jako udělal z mého pohledu, nebo to, co jako je jejím nějakým zásadním nedostatkem, na který asi není recept, je to, že je potřeba ještě se více zabývat tím, jak ji vlastně aplikovat, jak ji interpretovat, protože jakkoliv je to nějaký standard, tak v řadě oblastí je poměrně vágní. A dostali jsme se do zvláštního systému, kdy ještě včera nebo nedávno si banka mohla nazvat jako zelený produkt jako cokoliv a dneska se bojí jako cokoliv za zelené prohlásit, protože nemá úplně jistotu,
tou jako verifikací, jestli je vlastně v souladu s těmi kritérii taxonomie, protože vlastně to nemá jako řekněme certifikační rámec a tak dál. Ale dá se asi čekat, že nějakým způsobem ty věci budou putovat dál. A třetí věc konečně, kde si myslím, že je nějaká jako možnost pro participaci státu jako s tím bankovním nebo finančním sektorem, nebo možná soukromým sektorem obecně, je ve vytvoření nějakých systémových veřejně dostupných nástrojů, jako třeba pro hodnocení klimatických rizik pro investice, které asi v nějakém základu si lze představit v digitalizované otevřené podobě. To by jako si myslím pomohlo velmi některým otázkám, které se vlastně s tou aplikací taxonomie pojí. Pomohlo by to v podstatě i té myšlence nepoškozovat životní prostředí a prověřovat ty investice tou optikou, jestli budou třeba dostatečně odolné do budoucna a tak dále. Tak a protože myslím, že to je poslední kolečko, jestli jsem to pochopil, tak já se omlouvám, dávám takovou malou jenom vsuvku. Udělám malou reklamu. My máme aktuálně otevřené výběrové řízení do našeho oddělení ekonomických analýz. A chtěl bych vás teda požádat, pokud vás zaujalo to, o čem jsme tady mluvili, ale já se teda skutečně nezabýváme se u nás jenom taxonomií a udržitelnýma financema, ale řekněme více široce tím propojováním hospodářských a environmentálních politik. Myslím si, že ta práce je zajímavá, je do značné míry analytická, je tam hodně komunikace, a dozvíte se jako v rámci té práce spoustu trendů, které v podstatě se dějí. Tak budu rád, když třeba budete vy osobně mít zájem, anebo když to budete sdílet. Je to na stránkách Ministerstva životního prostředí v oddělení ekonomických analýz. Děkuju. Zařazení tohoto panelu nebylo primárně z tohoto důvodu. Tak nic, to je jenom taková poznámka pod čarou. Ještě kolegové, jestli se chtějí vyjádřit k té otázce toho doplnění vlastně, ke kterému mluvila paní Tomanová a Richard Juřík, co by doplnili do tu komisi, v čem by jak si ji vylepšili taxonomii. A já bych tomu jenom doplnil, že jestli tam lépe nastavit, aby to bylo povinné, tak vlastně ta regulace finančních trhů v tomhle s tom jako environmentálním charakteru je nastavená tak, že jako nepovinná, ale že člověk musí reportovat, nebo ta finanční instituce, takže se snaží jako preventovat, snaží se zabraňovat greenwashingu tím, aby minimálně ty finanční instituce nemohly říkat, že dělají něco zeleně, když to podle toho standardu taxonomického není, a aby byly transparentní. Takže je to všechno dělané na transparentnost a není tam úplně ty externality tam nejsou zařazený tak, že by byly nějak jakoby, že by to bylo dražší, nebo že by byly víc danění, nebo že by měly povinnost dělat víc udržitelné ty věci, ale je to dělané na tu reporting. A já myslím, že v tohle chvíli to ještě stačí, ale že tam je hrozně velká třeba že banky jako nefinancují zatím projekty, které jsou udržitelné nebo taxonomické, tak to je pravda. Ale je to z hlavního důvodu, protože nemají ty projekty, které by mohly financovat. Takže kdybyste měli nějaký projekt na zelený dluhopis, tak typicky po něm všechny banky skočí a jakoby se ještě přetahují o to, aby vám na to dali lepší úrok, protože těch projektů je fakt hrozně málo a oni mají reputační problémy s tím, že i jejich matky a celkově jako dnešní prostředí je nutí k tomu, aby to dělali, ale nevědí vlastně, jak ten projekt má vypadat. Takže je tam problém s tím, že ty pravidla, které jsou na jednu stranu jednoduchý, je to jako kuchařka ta taxonomie, tak zároveň tak jednoduchý nejsou. A ta obchodní společnost, která ten projekt má, tak musí jako teprve přicházet na to, jak si to uznat. A i třeba nenutně z toho důvodu, že by musela nějak jako dramaticky měnit tu technologii, že by to pro ní bylo dražší nebo tak. Třeba už to teďka dělá, ale je pro ní problém v některých případech si to uznat jakoby formálně. A na to teďka navazuje jednak to, že se to snad jako časem zlepší, ta implementace, i protože ty banky třeba se budou snažit pomáhat
budou přímo jako vyzývat ty jednotlivé jakoby možné projekty, budou nacházet a budou se je snažit s ním pomáhat. A jednak proto, že právě na evropské úrovni teďka vzniká například European Green Bond Standard, který my teďka máme v trialozích, takže bychom ho měli, nebo jakoby chceme ho jako české předsednictví dokončit do konce tohoto roku, kde by vlastně tam už by byla jakoby ta značka, jakoby ta bioznačka, že by, a je na to celá regulace, takže by to bylo jako prokazatelné, že když někdo vydá emisi dluhopisu, která je teda navázaná na tu taxonomii, ty standardy, tak to bude mít jako zelený dluhopis a z toho může plynout, že mu ta banka dá lepší úvěr a nějaké další. Nebo že do toho budou investovat třeba Evropská investiční banka nebo nějaké další velcí institucionální investoři do těch projektů. Takže tohle jedno bychom měli mít zatový do konce tohoto roku, nebo snažíme se, teďka budeme mít v pátek trialog, ale potom ještě by měly vzniknout takové finanční ecolabels a to teďka komise komise připravuje a o tom já nic moc nevím, oni zatím k tomu nic moc nepublikovali, ale pak by to bylo i k tomu, že třeba jak by byla hypotéka, která bude mít jako tu značku zelenou a nebo investiční životní pojištění nebo nějaký další finanční produkt. To teda není moc dobrý produkt investiční životní pojištění, neberte si investiční životní pojištění, nebo jako si myslím já. Takže by to jako postupně se mělo zlepšovat a často je to navázané na tu taxonomii, protože ta taxonomie má jako tu kuchařku a té komise se pak s tím líp pracuje, protože tam už jsou ty data a je to jakoby nějak probraný po těch jednotlivých sektorech. Takže v tom je to taxonomie dobrá. Tak děkuji. Pan Janku. Já bych možná ještě dodal jenom k tomu evropskému nařízení o zelených dluhopisech, tak tam zároveň má vzniknout jako registr ověřovatelů, kteří budou ověřovat, že vlastně ten dluhopis je v souladu s těmi zelenými kritérii. Zároveň ještě jedna regulace, kterou jsem tady zmiňoval, která přichází taky, je směrnice o náležité péči podniku, kde budou muset podniky za pár let, hlavně ty největší, vlastně už jako identifikovat, snažit se předcházet a taky řešit možné negativní dopady na životní prostředí nebo lidská práva. Takže tam už bude aktivní povinnost, nebude to jenom o té transparentnosti. Co se týče taxonomie samotné, tak my jako Frank Bold, my se v Bruselu zabýváme zejména tím reportingem, tím, co mají firmy uvádět v oblasti ESG. V té oblasti lobbingu k taxonomii jsme se tolik neangažovali, tam se angažují zejména ty specializované nevládní organizace, jako je World Wildlife Fund, třeba pro biodiverzitu nebo pro ty ostatní cíle jiné organizace. Ale když ta regulace vznikala, tak se dělaly různé stresové testy pro ty banky, jako jak se jim s tím bude pracovat a v tomhle směru je ta regulace nebo ta taxonomie jako ověřena. A jako není to tak, že by se nějak od stolu navrhli kritéria a potom se řeklo, že tohle jsou ta zelená, nic jiného není. Probíhala tam jako mnoha jednání, takže tohle jenom bych dodal k tomu, k té taxonomii. A tak z hlavy mě nenapadá, co bych na ní teď změnil. Ale samozřejmě k taxonomii se váže i mnoho jako delegovaných aktů, něco jako u zákonu, vyhláška nebo nařízení na základě zákona, tak u taxonomie existuje to stejné, kdy v rámci delegovaných aktů, které se postupně přijímají, je možné ten rámec nějak upravovat na základě třeba předchozí praxe. Teď zrovna od příštího roku bude platit, protože v současnosti, když máme těch 6 cílů hlavní taxonomie, tak v současnosti se dá závazně řídit těmi prvními dvěma, což je zmírňování, teda adaptace a mitigace změny klimatu, ale máme tam další 4 cíle, na které existuje další delegovaný akt a ten bude platit od začátku dalšího roku, takže uvidíme zase tam, jak ta praxe bude vypadat. A dále samozřejmě jako každá regulace je možné to revidovat, ale pokud budeme měnit ten jízdní řád ve velké míře a často, tak jak říkala Šárka, tak potom cestující nebudou chtít cestovat, budou zmatení, takže by se to tolik nemělo a měli bychom se snažit, když už tu regulaci dáme do světa, měli bychom mít ověřené, že do určité míry funkční. Pardon, já si dovolím jedno upřesnění, ať ta informace, ona si jako sice podle, takhle podle jako nařízení korektně, ale ať tady nedostanou účastníci dojem, pardon.
ať nedostanou účastníci dojem, třeba se jich to bude přímo týkat, že od příštího roku vlastně začnou platit kritéria pro ty ostatní 4 environmentální cíle. Není tomu tak, ten vývoj ty legislativy má zpoždění a je to tak, že vlastně my dneska máme, jak bylo zmíněno, vlastně delegovaný akt s kritérií pro mitigaci a adaptaci, ale pak jsou tam 4 ENVI cíle oběhového hospodářství, prevence znečištění, ochrana vod a ochrana biodiverzity. A tato kritéria jsou stále ve, jako řekněme, jednání a aktuálně čekáme v podstatě na zpracování ze strany Evropské komise. Je tam nějaký už jako odborně zpracovaný návrh, který letos prošel vlastně veřejnou konzultací a konzultací se stakeholdery a členskými státy. Ty debaty budou nějakým způsobem pokračovat, ale určitě to ještě značnou dobu potrvá, protože vlastně až jakmile ten návrh, jako to bude teprve draft, co vydá Evropská komise, k tomu bude znova veřejná konzultace, znova politická jednání a se stakeholdery a poté teprve poběží vlastně ještě 4měsíční lhůta pro posouzení. Zkrátka ten jako legislativní proces je dlouhý, takže pokud se na to máme dívat realisticky, tak upřímně se asi dá trošku jako zodpovědně říct, že to bude tak spíše jako s ročním zpožděním pravděpodobně. Tak já děkuju skvělým panelistům za jejich příspěvky a za tuhle zajímavou debatu, kterou jsme otevřeli, velké téma, a třeba v něm budeme pokračovat. Děkuji vám za pozornost, za vaše otázky. Pakliže se na ně nedostalo, je to z časových důvodů, mrzí mě to, ale využijte přítomnosti panelistů tady nějakým neformálním debatám. A děkuji vám a přeju dobrou chuť k obědu.